Třicítky na teploměru hned v úvodu prázdnin přivítali děti i dospělí a společně využili pěkných volných svátečních dnů k návštěvě městského koupaliště, kde jich denně nacházeli doslova tisíce příjemné osvěžení. V těchto dnech bylo koupaliště na hranici využitelnosti své kapacity, po každé sem přišlo téměř 3300 návštěvníků. Všichni si také užívali. Všechny bazény byly plné, skluzavky ve stálé permanenci, zkrátka osvěžení přišlo všem nesmírně vhod, i těm nejmenším. Místy nebylo moc prostoru k ležení, ale kdo chtěl, našel, konec konců areál je dost rozlehlý. Ti, co se zrovna neslunili a nezbírali bronz, tak se v onom horku třeba občerstvovali. Jen veškerá hřiště zla prázdnotou. O ta v parném počasí zájem opravdu nebyl. A tak díky nádhernému letnímu počasí hned z kraje prázdnin byla návštěvnost, podle vyjádření ředitele správy sportovních a rekreačních zařízení Václava Vichra, ve stejnou dobu letošního roku lepší než loni. A od zahájení provozu 30. května přišlo na městské koupaliště do 7. července téměř 22 000 návštěvníků.